Ahoj všichni, dneska si posvítíme na sladké nápoje, například kolu. Ve sněmovně právě projednáváme úsporný balíček. Ten obsahuje jako jednu součást reformu zdanění nápojů. Mimo jiné by to přineslo do státního rozpočtu několik miliard korun, ale současně by to mělo i určitý malý zdravotní dopad, nebo by to byl aspoň signál pro lidi, jak podpořit prospěšné chování a naopak odrazovat od toho, co způsobuje velké škody a stojí naše zdravotnictví desítky miliard korun. Co je to vlastně DPHčko u nápojů? Jak to můžeme vidět na ceně jednotlivých nápojů? Když se podívám do obchodu, tak Coca-Cola, takovéhle balení 1,5 litru, stojí přibližně 42 korun. Pokud změníme daně z přidané hodnoty, tak jak je to nyní navrhováno v poslanecké sněmovně, tak si každý z nás za 1,5 litrové balení Coca-Coly připlatí asi 2 koruny. Dochází totiž k přesunu z dnešní 15% do vyšší 21% sazby, což je stejná sazba, ve které je dneska třeba pivo. My jako Piráti jsme navrhovali vyšší DPH, zejména na ty sladké nápoje, ale nakonec to ministerstvo po nějaké koaliční dohodě navrhlo tak, že vyšší DPH bude na všechny nápoje s výjimkou vody. Proč jsou slazené nápoje takový problém? To je otázka za miliardu. Náklady na léčbu obézních lidí dneska tvoří 10% nákladů zdravotnictví, což dělá pro Českou republiku nějakých 40 miliard korun. V tom jsou zahrnuty všechny cukrovky, některé typy rakovin, infarkty a všechno, co vyvolává chronický zánět, ke kterému obezita, nadměrná konzumace cukru přispívá. To je něco, co jsem si nevymyslel. Je na to například studie Lékařské fakulty Harvardské univerzity, která popisuje, jaké faktory přispívají ke vzniku chronického zánětu a jaké zdravotní negativní důsledky chronický zánět na lidské tělo má. Další čísla najdeme ve zdravotním profilu České republiky, který vyhotovuje Evropská komise. Podle něho 23%, čili každý čtvrtý případ úmrtí, je spojen s rizikovým stravováním. Míra obezity se za posledních 15 let zvyšuje a u dospělých se dneska pohybuje v České republice kolem 20%. Rizikové stravovací návyky zahrnují 14 složek, například se jedná o nedostatečnou konzumaci ovoce a zeleniny a naopak nadměrnou spotřebu nápojů slazených cukrem. Pojďme se podívat, kolik cukru obsahuje Coca-Cola. 100 ml obsahuje podle etikety 11,2 gramů cukru, čili v těch 100 ml najdeme nějaké 4 kostky cukru. Když se podíváme na celé balení, tak 1,5 litru koly obsahuje nějakých 61 kostek cukru. Ten cukr samozřejmě způsobuje problémy v tom, že pokud ho přijmeme moc najednou, tak rozjíždí naše hormony, vyletí nám inzulín, pak to zase spadne a celkově to destabilizuje ten vnitřní systém a cukr se potom metabolizuje na tuk, který se ukládá a ten tuk potom dál vypouští takové signály uvnitř těla, které zhoršují ten chronický zánět. Problém není cukr jako takový, ale jeho množství a zejména podoba, protože v případě sladkých nápojů přijímáme ty cukry v tekuté podobě, jako tekuté kalorie. Nic tam nekoušeme, netrávíme to v ústech, kdo se do toho nedostanou sliny, prostě to zblajzneme a nevidíme, kolik kalorií vůbec přijímáme, vůbec si to neuvědomujeme. Příjem cukru taky způsobuje nutkavé chování, nebo v některých případech dokonce dopaminovou závislost. Takže potřebujeme pít víc a víc a taky dokonce máme bažení po tom cukru. Proto je nejlepší pít vodu, nesladit si nápoje zbytečně a když už máme chuť na něco sladkého, tak využít ovoce. Výhodou ovoce je, že cukr je tam uložen ve vláknině, takže se neuvolňuje tak rychle a má to mnohem lepší vliv na naše zdraví. Samozřejmě, pokud přijímáme cukr, tak je dobré to doprovodit i tělesným cvičením, hýbat se, běhat a vyvážit to nějakým výdejem energie. Tak a důležitá informace. Ani dietní kola není řešení. Dietní kola obsahuje aspartam, umělé sladidlo, které je 200x sladší než cukr.
Světová zdravotnická organizace ho plánuje tento měsíc prohlásit za potenciální karcinogen. No a lobbysti samozřejmě říkají, to my ne, my sladký nápojový průmysl za to nemůžeme, za to můžou zmrzliny, nanuky a čokolády. Tady to píšou to tam. Sladké nápoje nejsou pro spotřebitele v České republice hlavním zdrojem příjmu cukru, tím je samotný cukr jako sladidlo, cukrovinky a zmrzliny. Je to nějakých prostě asi 20% sladké nápoje. Ale problém je v tom, že ty tekuté kalorie vyvolávají to bažení. To znamená, pokud lidi jsou zvyklí třeba díky těm dietním kolám na velmi sladkou příchuť, tak tu sladkou příchuť potom očekávají i u dalších potravin, kde by vlastně vůbec nemusela být potřeba chodit na ty různé dortíky a díky psychologické závislosti si navyknou, že cukr je odměna nebo je to naopak řešení nějaké nespokojenosti. Takže ty sladké nápoje se na tomto podílejí a samozřejmě z našeho pohledu by bylo lepší nastavit daň z přidané hodnoty tak, aby byla vyšší i pro třeba pro ty sladké cukrovinky, ale oni to nemají nikde na světě takhle odlišené, aby to bylo skutečně pořádně podle obsahu cukru. Jenom v některých státech se experimentuje s třeba množstvím různých tuků a tak dále, ale je to poměrně nová oblast. Čili problém není, pokud si občas dáme menší množství. Důležitý je, že pokud chceme žít zdravě, tak je potřeba změnit celkový životní styl. Není to jenom o tom nahradit limonády, kolu, vodou, ale potřeba se podívat i na to, jaké jídlo jíme, jak se pohybujeme a tak dále. Ale jedno je jisté, že bez toho, aniž bychom vysadili ty tekuté kalorie, tak zdravý životní styl opravdu možný není. Člověk, který je závislý na nepřirozeném cukru, tak si tímto poškozuje hormony a zbytečně nabírá váhu, která mu pak způsobuje další zdravotní problémy. Jakýkoliv cukr, ať už ho přijímáme v ovoci, nebo ve sladkých nápojích, cukrovinkách, čokoládě a tak dále, tak je potřeba vždycky spojit s výdejem tělesné energie. Tak a co jsem řekl lobbystům z Coca-Coly? Daroval jsem jim výtisk jedné knížky o zdravé výživě a taky několik výtisků studií z Harvardské univerzity a zdravotního profilu České republiky, kde se ukazuje, jaké negativní dopady má mimo jiné konzumace sladkých nápojů. A doporučil jsem jim, aby pokračovali v tom, v čem už začali, aby změnili svoje obchodní modely tak, aby nevystavovali spotřebitele takovým zdravotním rizikům. A ono se ukazuje, že lidi to opravdu zajímá a že nikdo si svoje zdraví huntovat nechce. Ale ne vždycky si uvědomuje třeba, jaké to má důsledky. A to bylo pro dnešek všechno, díky za pozornost a uvidíme se u dalšího dílu. Pijte vodu!